Chotová se snaží tady houpat na této divné věci. Čau! Hobluj! Hobluju! Adam! A tady máme našeho bratrance, který hází do vzduchu kameny. Jo, jasně, dobře. A my musíme v kleci uniknout z jeho kamínku. Tvoje, já nevidím. A na druhou! Adamku! Já si to pak jo, teď ne. Počkej! Ještě posledních 6 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1, minuta!